Ahoj Tomáši, ahoj Petře, ahoj, já vás ahoj. Vítám u dnešního trialogu a dnešním tématem je Evropská unie a její možné nebo taky nemožné reformy. Poslední dobou se nám tohle téma poměrně otevřelo a já bych řekla, že i tak zostřilo, a to hlavně v souvislosti s demonstracemi, které v září probíhaly. A začalo se mluvit o tom, kdo je vlastně správný vlastenec, a to víceméně podle toho, jaký má kdo přístup k Evropské unii, jestli z ní vystoupit, nevystoupit, zůstat v ní. A já si myslím, že určitou logiku to má, ale to téma je daleko, daleko složitější, proto je fajn, abychom si o něm dneska povykládali. Ono nejde jenom o reformy nebo o tu situaci v Evropské unii jako uvnitř v té struktuře, ale samozřejmě i o ten vztah jednotlivých členských států vůči té Evropské unii. Tak tomuto bych se ráda dnes věnovala. Já sama vnímám takové čtyři základní přístupy k Evropské unii. Ten první, tak to je ten přístup, kdy Evropská unie je vnímána jako veskrze pozitivní jev. Její fungování vlastně je vnímáno dobře, správně, případně jestli tam jsou nějaké problémy, tak mají nějakou schopnost se sami vyřešit, samoregulovat. A naopak, čím víc Evropy, tím ještě lépe v rámci tohoto přístupu. Potom máme takový ten druhý přístup, kdy Evropská unie je taky vnímána pozitivně, její existence. Nicméně si uvědomujeme, že má svoje vnitřní problémy a je potřeba je nějakým způsobem řešit. To znamená, tady se otevírá ten prostor pro reformu Evropské unie, ale teď jakým způsobem ji reformovat, to je další taková velká oblast tematická. Potom ten třetí přístup k Evropské unii, tak ten je veskrze, řekněme, negativní. Instituce je považovaná za jev, která jde jednoznačně proti národní svrchovanosti, proti národním státům a jejich zájmům. A tady je vybízeno k jakési aktivitě jednotlivých členských států, jednoduše řečeno, prostě vystoupit z Evropské unie. Ale já vnímám ještě čtvrtý přístup a ten víceméně očekává, že se Evropská unie sama nějakým způsobem zatřese a že je možné, že se začne vnitřně hroutit. A tam je potom možnost buď také její reformace nebo nějaké úplné proměny, kdy už třeba ani nebudeme mluvit o Evropské unii, ale třeba úplně o nějakém jiném typu integrace. No tak se vás chci zeptat, jestli to vnímáte podobně, tu situaci, nebo jestli ještě to rozčlenění máte jiné a co tam vnímáte, Tomáši? Tak předně děkuju za pozvání, ano. Ten tvůj výčet je velice vyčerpávající, mohli bychom se bavit o nějakých neancích podskupinách, které by tam ještě scházely nebo by se daly shrnout. Ty jsi správně řekla, že i to reformní úsilí je dvojího druhu směrem té více suverenistické a mezivládní politice na jedné straně, a na straně druhé je tam silná skupina evropských unijních federalistů, která chce těsnější unii a opravdu, dá se říct, i Evropskou federaci. Nemusíme se ani tak bavit o Evropské unii, nebo můžeme, ale není to jediné dogma, protože to je současná forma integrace. Když se budeme bavit v širším spektru, tak jde o stupeň nebo o to, jakému stupni evropské spolupráce dáváme přednost. A ta škála je široká, od zóny volného obchodu až po, dejme tomu, politickou unii. Ta Evropská unie je v tomto smyslu jakýmsi zvláštním hybridem. Je to směs měnové unie, která se ale týká jenom části států, samozřejmě celní unie, ta se týká všech, částečně i politické. Takže toto je určitě věc, která se větví a prolíná touto naší diskuzí. Ale nesmíme zapomenout, že vlastně ta Evropská unie v současné podobě, to, jak funguje, je mixem jednak národního principu, že s čím dál tím víc kompetencí si uzurpuje nebo reálně má Evropská komise, ale stále ještě toho mezivládního. Čili za mě bych řekl, že stále ještě rozhodující roli v tom, jaká Evropská unie nebo evropská integrace bude a jak bude vypadat, mají
a budou mít jednotlivé členské národní státy. A tam se přikláníme, já nevím, jestli to byl scéna 4 nebo 5, byť srdcem jsem jasný čekzitář, tak rozumem a nějakou prognostikou bych se přikláněl k tomu, že ta Unie se bude velkým způsobem měnit, protože tam je několik pnutí. Mezi střední Evropou a západní, to hodnotové nebo o stupeň integrace. Ale i uvnitř se západní a jižní Evropy, tam skupina států, která chce rozpočtovou odpovědnost, nechce dotovat evropský jih v energetické politice, dokonce je tam už pnutí mezi tím tandemem Německo-Francie, co se týká zelené politiky a je toho více. Takže pojďme se o tom bavit a je to téma zajímavé, ale o to možná složitější. Dobře, děkuji. A ty, Petře, to vidíš jak? Tak já bych především chtěl říct, že dnešní Evropská unie je obrovským zklamáním pro ty z nás, kteří podporovali vstup České republiky do EU a patřil se mezi ně. A mně se líbilo, jak tady Tomáš mluvil o tom srdci a rozumu. Já bych řekl, že kdo dneska nechce vystoupit z Evropské unie, tak nemá srdce. A kdo vystoupit chce, nemá rozum. Jo, takže to je vlastně moje pozice. Česká republika z Evropské unie v současnosti vystoupit nemůže. Prostě to nejde. Stát naší velikosti nemá na to, aby byl schopen vést taková jednání, jako vedla Velká Británie. A všimněme si těch obtíží, které vlastně Britové s tím měli. Takže je tu problém, řekněme, mocenský. On je to mocenské společenství, které prostě nepromíjí těm, kteří řeknou, že nechtějí být už dál součástí. Nepromíjí. A když máte tu kapacitu, kterou máme my, tak si musíte tyhle věci opravdu dobře rozmyslet. To je jeden moment. Druhý moment je, že přes ty všechny neduhy, které Evropská unie v tom posledním desetiletí, zejména v tom posledním desetiletí ukazuje, přece jenom nám nabízí určité věci. A my se musíme zamyslet nad tím, jak tyto statky, vlastně jsou společné statky, veřejné statky, budou nabízeny, kdo je bude nabízet v okamžiku, kdy se ta Evropská unie dostane do vážné krize, podobně jako Tomáš, já čekám tu vážnou krizi, a pak nejen, že bude příležitost asi vystoupit, ale dokonce to bude nezbytnost, protože se to celé začne rozpadat. Jenom dvě věci. Dvě věci, které si musíme uvědomit, o které vlastně můžeme přijít, pokud prostě to necháme čistě spadnout. Jedna věc jsou věci ekonomické. To, že existuje nějaký evropský trh, je docela velký výdobytek. A na tom se vlastně všichni shodovali v těch 70. 80. letech, že to je důležité pro malou ekonomiku, která je závislá na exportu. A to bylo jak Československo před druhou světovou válkou, tak Československo po druhé světové válce, Česká republika v 90. letech i dnešní Česká republika. Malá ekonomika závislá na exportu. Je velmi důležité mít nějakou možnost, jak mít přístup. Mít přístup prostě na evropský trh, na světový trh. Evropská unie v tomhle tom něco dělá. Zase můžeme diskutovat o tom, jak to funguje, co je špatně, ale je tu nějaký, něco tu je. Druhý výdobytek Evropské unie je určitá kultivace mocenských vztahů mezi státy. To, že prostě samozřejmě v Bruselu má nekonečně podstatně větší váhu Německo a Francie než Česká republika nebo Maďarsko. To je zřejmé. Ale bez Evropské unie tahle nerovnováha bude ještě mnohem silnější. Protože tam jsme přece jenom na půdě nějakých společných institucí, společných pravidel a minimálně ti lidé se musí setkávat. A ty menší státy, když opravdu je příliš tlačej, tak můžou začít skutečně hrát takového toho zlého žáka, který začne věci blokovat. No? A dá se blokovat, spousta věcí se dá blokovat. Některé věci jsou prostě skutečně ještě jednomyslné a když prostě to přeženou ti silní a začnou se nás válcovat moc, tak my můžeme prásknout do stolu a říct, dobře, tak od téhle chvíle už vám neschválíme ani program jednání. Jo? A tohle se dá. A když těch států bude víc, tak samozřejmě se můžou začít blížit blokační menšině a tohodle si ti správcové dnešního Bruselu všimnou. Jo? Takže z tohohle hlediska já jsem pro realistickou politiku, ne pro politiku srdce, ale politiku rozumu. To znamená, podobně jako Maďaři, si zvážit prostě, kde jsou ty naše klíčové zájmy a tam pak v tom Bruselu hrát naprosto tvrdě, bez jakýchkoliv skrupulí. Spíše, než si stavět nějakou chiméru, že vystoupíme a že nás to vysvobodí. To je nesmysl. Tak já bych k tomu dala takovou doplňující otázku, protože to mě zaujalo. Myslíš, že by se mohla tímto směrem začít ubírat situace v Evropské unii po volbách na Slovensku? Tak, slovenské volby jsou samozřejmě důležité. Myslím si, že to vítězství Roberta Fica ukázalo,
že i ta strana, která je naprosto ostrakizovaná, kterou ten mediální mainstream jako zadupává, bruselští činovníci na ně jenom plivou, tak může vyhrát volby. A že dokonce může postavit koalici. Zda ji úspěšně postaví, zatím nevíme. Řekl bych, že začátek je slibný, uvidíme. Ale uvědomme si, že Slovensko je stát, který má nějakých 5 milionů obyvatel. To znamená, to není stát, který by změnil Evropskou unii. Nicméně, pokud tam skutečně vznikne vláda, která bude orientovaná suverenisticky, která prostě se nebude štítit maďarských sousedů, tak jako to dělala předchozí slovenská vláda, tak tady vznikají už dva státy, které pak spolu s Polskem, které v mnoha ohledech také zastává realistické pozice, pokud zrovna nemluvíme o Ukrajině, ale myslím si, že i tamto Polsko to začíná podstatně korigovat. Tak tady ve střední Evropě možná vzniká nějaký blok, který, i když bude přehlasován, tak on musí být brát vážně. Vemte si jenom tu migrační krizi v roce 2015. My jsme byli přehlasováni, ale to, že jsme byli přehlasováni a to, jak jsme reagovali, vzal ten Brusel vážně. To znamená, začal si, prostě ti bruselští správcové si říkali, no tak úplně nechceme tenhle typ konfliktu. Takže čím nás bude víc v té střední Evropě, tím je větší šance a z tohohle hlediska samozřejmě slovenské volby jsou dobrou zprávou. Takže možná nás čeká nějaká emancipace střední Evropy. No záleží taky, co udělají naše volby, jak budeme volit my za dva roky. A Tomáši, ty k tomuhle tématu? Určitě, tady to podepisuji stoprocentně a doplním tam, čím Petr končil, a to je důležitost polských voleb a Polska jako takového, který pokud povládne Právo a spravedlnost Kaczyńského, případným ještě podporovatelem koaličním partnerem Konfederace, tak tam jasně jsou patrné tendence, že hodlají přitvrzovat, protože tam kromě toho protiruského ostnu je i silný protiněmecký u této strany. A ty se, jak jsme viděli i na opatření Green Dealu a dalších, nebudou rozpakovat, hodit do toho takzvaně vidle a jeho váha jako středního, nebo dneska už vlastně hegemona, něco hraje podobnou roli třeba jako předtím Británie, tak bude velice silný. Petr perfektně mluvil o té blokační menšině, která má jak vliv faktický, že něco zablokovat může. Teď se to povedlo u té normy Euro 7, kterou mírně zjemnila vůči našim automobilkám nebo všemu automobilového průmyslu, ale tak k tomu, aby to bylo úspěšné trvale nebo opakovaně, tak potřebuje ta střední Evropa získat čas od času nebo trvale i silného spojence na západě nebo jihu, typu a velikosti třeba Francie, nebo Španělska, u té Francie. Uvidíme, co se stane za 2-3 roky po volbách. Tak je to otevřené. Evropská unie má ten princip nadnárodní, jak se ho tady zmiňoval, a oproti němu je suverenita jednotlivých členských států. Já to vidím tak, že vlastně, když z Evropská unie nebo tehdy Evropské společenství vznikaly, tak jim ten začátek vlastně dali členské státy, to znamená ty suverénní státy. To znamená, že z tohoto pohledu ta suverenita států byla životadárná pro dnešní Evropskou unii a nebyla překážkou tohoto typu společenství. Myslíte si, že dneska už jsme se dostali do situace, kdy se ale národní suverenita stala nepřítelem Evropské unie? Tak ono, jako do téhle situace se ta evropská integrace dostala už v 60. letech, kdy přichází de Gaulle, a říká, no tak jako dobře, Francie do toho vstoupila, nějaký smysl to má, něco jsme si tu vyjednali. Ale teď v tom Bruselu dělají věci, které jsme vlastně jim tam jako ty pravomoce nedali. To znamená, už od těch 60. let pozorujeme, že ty nadnárodní struktury, a jsou to především dvě tradičně, Evropská komise a Evropský soudní dvůr, si vlastně uměle rozšiřují svoje kompetence, jo, a dokáží neuvěřitelné kejkle. Od té chvíle najednou se otevírá ten střed mezi tou nadnárodní Evropou a mezi vládní Evropou. A ty státy v některých oblastech jako řekly vlastně ano té nadnárodní Evropě. Prostě řekli si, než aby jsme se pokaždý dohadovali a prostě každý z nás mohl něco blokovat, tak zrovna tuhletu velmi přesně vymezenou oblast nechme na nadnárodní struktuře. Třeba některé věci, které souvisejí s tím trhem. Problém je, že jak ta nadnárodní struktura dostala v jedné velmi úzce vymezené oblasti tuhle pravomoc, tak ji nakonec dokáže šířit do dalších a dalších oblastí. Ty státy pak říkají, ale s tímhle jsme nesouhlasili, to nechceme. A to, co vlastně provádí za těch posledních 10 let, co začalo za Junckerovy komise a té komise von der Leyenové, to je úplné popření toho, co má dělat.
ono prostě Evropská komise dneska na základě toho, že v Lisabonské smlouvě je nějaká zmínka, že existují jakési evropské hodnoty, jenom zmínka, tak říká, podívejte se, tohle je evropská kompetence, protože je to v téhle smlouvě, a okamžitě vytvoří byrokracii, která začíná ty evropské hodnoty vynucovat. Ale uvědomme si, co je to za evropské hodnoty. To nejsou evropské hodnoty, na kterých by se shodly evropské státy. To jsou evropské, takzvané evropské hodnoty, které diktuje hrstka progresivistických extremistů, které se týkají prostě buď otázek genderu, nebo se týkají otázek jakýchsi čím dál tím bizarnějších menšin, nebo se týkají i klimatu. Z toho se taky najednou stává evropská hodnota. A na základě toho, oni říkají, to evropská hodnota, tudíž je to vlastně naše kompetence a tudíž ty státy nás musí poslouchat. To, co se tady stalo v tom posledním desetiletí, je úplně děsivé. A ten sport tu tedy byl v 60. letech. Ale tam to ještě se drželo v nějakých normálních mantinelech. Dnes to ty mantinely překročilo a proto říkám, současná podoba Evropské unie je něco, co je nepřijatelné. No tady to je zajímavé, když mluvíš o těch západních hodnotách, nebo evropských hodnotách, oni totiž vlastně vychází z těch západních hodnot. A vlastně Evropská unie, to má být společenství všech evropských států. Nejenom toho západu, ale toho středu, východu, jihu, severu. Evropa je neskutečně bohatá mozaika, politicky, kulturně, nábožensky. A mám pocit, že v Evropské unii se ale nic z této mnohosti nereflektuje. Že ten, kdo vstoupí do Evropské unie, má vlastně přejmout tu západní kulturu se vším všudy. Ale nemělo by to být tak, že si máme zachovat tu naši svébytnost, tu mnohost, různorodost a odlišnost oproti té americké kultuře, která vlastně je nám přes ten západ Evropy sem implementovaná, Tomáši? Určitě ano, a přesně navážu na to, co říkal Petr, s tím, že vlastně Evropská komise a další struktury nebo ty nejsilnější frakce v Evropském parlamentu, které ovládají to rozhodování, čemu se možná ještě dostaneme, vlastně zvedly moc, která tak říkajíc ležela na ulici, uzurpovaly si kompetence, které jim nepřiznávají ani primární smlouvy, protože tam vlastně se hovoří zcela jasně a tam to má smysl třeba o vnější obchodní politice vůči třetím zemím, částečně o společenské zemědělské politice, a tím to pomalu končí, ale přes různé doložky nebo zmínky o antidiskriminaci, o rovnoprávnosti v zaměstnávání, ta komise ingeruje do sociální rodinné legislativy, přesně jak to popisoval Petr, ani politika životního prostředí není ze smluv společnou politikou, Green Deal a podobně. A ty státy, to zase, buďme kritičtí i do vlastních řad, tím, že si to nechali líbit v podstatě, tak ten stroj nastartovali a samozřejmě, že ten podle Murphyho zákonu a jiných se ty kompetence bere dál a dál, hrozně negativní roli, což taky Petr říkal, tam hraje Soudní dvůr Evropské unie, převšech tyto věci porušují ty zásady proporcionality i subsidiarity, ale ve všech sporech, když to náhodou nějaký sankcionovaný stát žaluje, že neuplatňuje nějakou směrnici nebo nařízení právě s odvoláním na to, že k tomu není pouvoir, tak většinou nebo skoro vždycky u toho soudního dvoru prohraje, přičemž ty judikáty jsou i jedním z pramenem toho komunitárního práva, takže je takový začarovaný kruh a to též platí o těch hodnotách. Můžeme říct, že to snad nejde o nějaké prosazování západních nebo evropských hodnot, ale spíš jednoho silného ideologického směru, ať už ho nazveme progresivistický nebo ultraliberální, který se uhnízdil v těch institucích a právě i ty rozhodující frakce v Evropském parlamentu, socialisté, ti liberálové kolem Macrona, ale částečně už i paradoxně lidovci, křesťanští demokraté, ho přejímají a ten druhý názor nebo oponentní názory jsou degradovány, jsou i cenzurovány, což je další oblast, na kterou máme naší eurokomisařku, která vlastně vystupuje proti původním evropským hodnotám, kterými je právě třeba svoboda slova a svoboda projevu. Ty jsi zmínila, myslím si, takový podstatný aspekt, který se často zapomíná, a to je, jak vlastně bylo nastaveno to vstupování do Evropské unie. Protože začátkem 90. let, já jsem pamětník, vy jste všichni mladí tady proti mě, tak vlastně byla taková ta představa, že končí studená válka, ten Sovětský svaz jako on jako se teď traktuje jako nějaký poražený, ale ty Sověti vlastně mohli bojovat. Oni mohli to držet, tu svou zónu v Evropě, ale oni se jí vzdali s tím, že Gorbačov měl představu jakéhosi společného evropského domu. No, o tom se hodně mluvilo.
A tehdy vlastně i tím Němci, jako, nebo tím se jakoby i zdůvodnilo sjednocení Německa. Říkali, pane Gorbačové, když jste pro sjednocený společný evropský dům, tak přece nemůžete dělat hranici v obýváku. No, to znamená, to byla ta německo-německá hranice. Tedy to byla retorika 90. let, to byla retorika, která umožnila naprosto bezprecedentní mírové ukončení obrovského konfliktu studené války. No a v souladu s touto logikou by této logice by odpovídalo, že buď se teda všechno rozpustí, to znamená, jako se rozpustila Varšavská smlouva, rozpustí se NATO, rozpustí se Evropská společenství a začne se prostě na zelený louce. To byla jedna možnost, patrně příliš radikální. A nebo druhá možnost, že prostě společně ten Západ a Východ začnou dohadovat, jak teda bude vypadat to soužití bezpečnostní a ekonomické. A byly ty naděje. To ještě v roce 90 a 91 Dienstbierova zahraniční politika s něčím takovým pracovala, jo? Že se vytvoří něco společného. No a ten Západ řekne, my jsme to vyhráli. Varšavská smlouva se prostě rozpustila, no tak my prostě, pokud chcete nějakou bezpečnost, můžete vstoupit do NATO, jo? Tak jak jako podle našich podmínek. A to samé s těmi evropskými společenstvími, s tou tehdy nově vzniklou Evropskou unii. Jestli chcete, tak samozřejmě můžete mít všechny ty benefity, co nabízí společný trh, ale my se nebudeme bavit s tím, co vy chcete. To není podstatný. Tady jsou nějaký pravidla, my jsme si je dohodli, nám to dobře funguje, no a vy se prostě přizpůsobíte. A tímhle způsobem vlastně jsme vstupovali do Evropské unie. A teď si vemte, že ono, to pak vidíme ten problém, totiž ono se to, s tím souvisí trochu ta ukrajinská krize. Protože malý středoevropský stát, jako Česká republika, i to Polsko, který z tohle hlediska je malý, si řekli, no tak si to spočítali, řekli, no tak jako rádi bychom, kdybychom mohli trochu to víc ovlivňovat. A když nám nedávají jinou možnost, tak je to vlastně lepší, jo, tak prostě do toho jdeme. Takže to brali. Rusko tohle nikdy vzít nemohlo. To bylo nepřijatelné. A proto nevznikla ta společná evropská bezpečnostní architektura. Řekl bych kvůli téhle aroganci Západu, té sebezahleděnosti. Dneska sklízíme, nebo všichni sklízíme, nejenom ten Západ, ale sklízíme prostě plody této arogance. A v té Evropské unii se to začíná také projevovat. Není to jen ta válka na Ukrajině, ale i v té Evropské unii, kdy se vlastně říkáme, no tak dobře, ale my chceme být bráni vážně. My nechceme být jenom peskováni, že když něco řekneme, že chceme v Evropě jinak, že nejsme dost dobrý Evropani nebo demokrati. V mnoha ohledech jsme lepší demokrati než oni. Jo, protože podle mě to Ficovo vítězství ukazuje, že tam demokracie funguje. Je možná mnohem méně řízená než demokracie německá, jo, která opravdu, kde vlastně ta svoboda médií už skoro není. Jo. To proti tomu my jsme ještě téměř oáza svobody se všema těma cenzurníma zásahama. Takže to byl jeden z těch originálních, těch původních hříchů, to, že právě oni nám to nenabídli, my jsme přistoupili na tu hru, že teda dobře, budeme předstírat, že nám to všechno vyhovuje, teď se nám to vrací. Já bych ještě ráda otevřela jedno téma, a to je Evropský parlament, protože první volby, které nás budou čekat, budou do Evropského parlamentu. A je vůbec otázka, jestli můžou europoslanci něco změnit, jestli orgán Europarlament má tuto možnost, protože dost často si lidi představují, že vlastně ten Evropský parlament je totéž, co ten parlament vnitrostátní, ale ono to tak vůbec není. Vlastně už od začátku, kdy Evropská unie vznikala, tak ten parlament tam vůbec nehrál tu klasickou roli zákonodárného sboru, tak jak jsme zvyklí z vnitrostátního prostředí. Původně to byla jenom takový konzultační orgán, který měl tak kosmeticky upravit nějaký demokratizační procesy uvnitř teda toho společenství, ale ve skutečnosti neměl žádné pravomoce. Ono se nám to samozřejmě lepší, 60. a 70. léta, nakonec přímé volby do Evropského parlamentu. Ale i dnes, kdy jsme na tom teda jakoby nejlíp, tak pořád má Evropský parlament pouze spolurozhodovací pravomoc, a to společně s radou, protože právě rada je v té struktuře tím zákonodárným orgánem. A pokud jde o tu legislativní pravomoc, kterou by taky jako z pozice vnitrostátního práva měl mít parlament, tak v Evropské unii to má komise. To znamená, tam je vlastně ten systém orgánů úplně jinak. A opravdu ten Evropský parlament spolurozhoduje nebo konzultuje. To jsou ty jeho dvě nejdůležitější funkce. To znamená, v téhle situaci, když si ji takhle uvědomíme, jaké jsou ty reálné možnosti
poslanců, kteří tam budou v dalším volebním období? No, jak kterých poslanců? My jsme se o tom bavili, kromě toho, jak jsi to popsala, že Evropský parlament nemá legislativní iniciativu, byť jsou různé snahy, třeba teď ta konference o budoucnosti Evropy, aby někdy v budoucnu měl, byť se jeho pravomoci posílily i směrem k tomu, často se říká, že komise je nevolená, ona to není už tak úplně pravda, už musí volit, ale volit v úvozovkách v podstatě schvaluje, protože je důležité taky, jak je strukturován ten Evropský parlament podle stranických rodin, respektive frakcí ideologicky příbuzných stran, a funguje tam něco v tvrdší míře podobného, jako bylo za první republiky u nás takzvaná pětka, teď je to dejme tomu trojka, že jo, ta socialistická frakce, lidovecká a liberální, v těch nejšílenějších podporovaná tu pirátskou levicovou ještě aliancí, a ti, jak se dohodnou a rozhodnou, tak to prostě bude a je. A v těch všech věcích ideologicky je ten Evropský parlament ještě vždy tvrdší i kolikrát než komise. S tím, že samozřejmě v mnoha věcech, nebo ve všech finálně pak za další konec provazů v tom trialogu paradoxně, tak se vlastně ten formát jmenuje. Rada, komise, Evropský parlament rozhoduje, pak ta rada příslušných ministrů. Jo, někdy většinově, někdy jednomyslně. Ale ta role Evropského parlamentu je zásadně odlišná, jak ve vztahu vláda, parlament, jaký známe u nás, tak je úplně jiná v té normotvorbě legislativní. A i v tom taky, z jaké země a z jaké frakce hlavně ti poslanci zvolení jsou. To je samozřejmě přesné, ale právě proto, že parlament, Evropský parlament s každou novou smlouvou, které byly v těch posledních desetiletích uzavírány, získal nové a nové pravomoce, tak mu to minimálně dává možnost, řekl bych, vydírat. Jo? To znamená, oni tedy nejsou těmi hybateli. Hybatel je komise, hybatel může být rada, ale oni, tím, že jsou v této chvíli už vlastně nezbytnou součástí legislativního procesu, tak jako můžou, když se jim to nelíbí, jak můžou říct, no tak my s tím souhlasit nebudeme, a pak nic není. A samozřejmě ta rada a komise se snaží teda jako vyjít vstříc, aby to, co chtějí, tak aby prošlo. Jo? Takže tam, řekl bych, ta možnost toho vydírání, ta negativní možnost. Negativní, teď to nemyslím nějak hodnotově, jo? Protože já myslím, že tu možnost vydírání máme využívat i my jako malé státy zase na úrovni rady, jo? To je v pořádku. Ale když mluvíme o těch poslancích, já bych řekl, že je vlastně velmi důležité, aby ti lidé, kteří přicházejí do Bruselu, si tam nenechali vymýt hlavu. Aby prostě si vždycky připomínali, kdo je tam zvolil. Co chtějí jejich voliči. Jak vypadá česká debata. Jak se vlastně Češi dívají na Evropu. A aby tohle přenášeli do těch svých vystoupení a do těch svých hlasování. A ne, že jim šéf frakce, nějaký arrogantní Němec, Francouz, Ital nebo Gány řekne, tohle je prostě evropský stanovisko, a ti z vás, kteří se od toho budou odlišovat, tak prostě to nebudeme tolerovat. Já teda jsem dneska ráno viděl reakci Roberta Fica na to, jak jim právě šéf evropské frakce, frakce evropských socialistů, říkal, že jestli teda budou setrvávat na té politice k Ukrajině, kterou mají. Připomeňme, že politika Smeru samozřejmě odsoudila ruskou invazi, akorát říkají, že už nebudou financovat válku a nebudou posílat zbraně a že je potřeba taky hájit zájmy Slováků. Takže to by mohlo vést k vyloučení Smeru ze strany slovenských socialistů. A já myslím, že Fico na to reagoval jediným možným správným způsobem, řekl, no tak to zkuste. No, prostě, jo. Já tu nejsem proto, abych uspokojoval bývalého švédského premiéra, který nám dává morální lekce. Já jsem tu proto, abych hájil zájmy svých voličů. A všichni ti naši europoslanci by si tohle měli uvědomit, protože vy tam vidíte tu proměnu u těch europoslanců. Jo, odstrašujícím případem svého času byla frakce našich sociálních demokratů, kde jsme měli Jana Kellera, který skutečně držel tu původní linii, a ten zbytek se od něj naprosto distancoval, protože chtěli být těmi prostě pochvalovanými dobrými Evropany. Myslím si, že u řady stran hrozí tohle nebezpečí. Takže jde vlastně o to, aby ti, kdož nás zastupují v Evropské unii, minimálně vnitřně pociťovali svoji suverenitu a tuhle hájili. Musí chápat, že jsou tam jako příslušníci českého národa. Je tam střet těch dvou principů. Tak. Národního, a tady jednoznačně platí, co řekl Petr, ten zvolený poslanec zastupuje Českou republiku, nikoli, já nevím, německé a holandské socialisty nebo lidovce. A jak jsme se bavili o těch reformách, je samozřejmě i tlak na změnu voleb do Evropského parlamentu, vytvářet postupně jednotnou kandidátku, už ne na národním principu, samozřejmě korespondenční volby a podobně, a ten by tohle ještě umocnil a posílil. Já jsem
nedávno psal nebo dělal takovou práci, průzkum právě na hlasování a soudržnost hlasování těch jednotlivých frakcí. A paradoxně, když možná ne paradoxně, největší volatilita nebo nesoudržnost byla v té frakci ID, těch suverenistických stran, které ve spoustě věcí hlasují odlišně podle právě národních zájmů v zemědělství, v energetice, Francouzi často proti jiným Rakušanům, Němcům. Jo, a tak by to mělo být, a je to logické. Chovají se jako svobodní prostě lidé, kteří odpovídají svým voličům, jo, jo, a ne nějakému vedení frakce. No. Já se zeptám na poslední věc. Být Čechem a být Evropanem, jak moc je to v souladu, jak moc to jde proti sobě? Tak pro mě je to samozřejmě v souladu. Jo. Je to v souladu, ale když mluvíme o evropanství a Evropě, opravdu důsledně rozlišujeme Evropu a Evropskou unii. To znamená, my Češi samozřejmě jsme součástí Evropy, vždycky jsme byli. Naše dějiny, naše kultura je evropská, ale to, co dnes představuje Evropská unie, to s touhle tradicí, s touhle kulturou, s těmi výdobytky nemá nic společného. To souhlasím, no. A ty, Tomáši? No jednoznačně. Uvědomme si, že Evropská unie má 27 členů, v Evropě je přes 40 států, tím je taky řečeno dost. A faktograficky i hodnotově být Evropanem a Čechem je naprosto v souladu, ale Evropská unie s tím nemá, dá se říct, mnoho společného. Dobře, tak já vám děkuju, že jste dnes přišli. A... Děkuji. Děkujeme za pozvání.